jméno je Charlie Nekovsky, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu náru Assassin's Creed 2. Ha! Konečně už si jdeme pro naší krásnou uniformu asasína. Do té tajný skryše, jak nám řekl táta. Teď nevím přesně, jak se jeho táta jmenuje, ale řekl nám to on. A byl to právě on, kdo nám řekl, že díky svému daru na to přijdu. A můj dar je to, nebo spíše Eciův dar je to, že za něj hraju právě já. Tím pádem už víme přesně, co máme dělat. Jak se tam dostat a co potom. Tak počkat. Co blbneš? Tak už to vezmeme tudy, no. Tady, jak je to ještě daleko? Já myslím, že mě to vykoplo kousek od toho. Samozřejmě, že vyhodil. A teď musím... Olala. Co tu chceš? Jau! Na. Už na mě ani nesáhneš, ti povědám. Tak pojď, ukaž své kung fu. Já jsem byl ve 16. místnosti Shaolinu. Tam mě učil takovýhle fígle. Tak pojď! Na! Tak mám asi vykrej dvě věci. Jo, kdybys chvilku počkal, dostal bys si jiný kombo, ale že jsi byl tak splašený, tak dostaneš stejně jak ten tvůj blbej kamarád. OK, už tam budem. Samozřejmě, že se nechyt, proč by se taky chytal, ale jde jenom o jeho život. Je někdo doma? Samozřejmě, že není. Rodinné dědictví, přijmout. Ano, chci přijmout rodinné dědictví. Tak, co bude? Mio padre ha detto che qui c'era una porta. OK, tamhle to je. Vidíš to? Teď to je úplně jasný. Tebr. Haha. Sakra, jenom nějaká hlupá knihovna. Samozřejmě, že ne. Nebudeme tady číst knížky. To je nádhera. Zkusit to. Určitě ti to padne. Vážně. Staneš se daleko hbitějším. Inteligentnějším. Silnějším. Taky šedovlasej, jestli jsem viděl správně. Dobrý. Budeš taky drsnější. S jizvou na puse. A s novými zbraní. Dosáhneš všeho, co chceš. A ovládneš svět. Nějaký pis. Tak jo. Ohoho. Tady teda většinou perujeme pěstma, ale... Traditore! Hej, perché quelle... Tak jo, teda, já se vezmu ten meč. Non dovreste arrestarmi. No. Che volete? Do útoku, svině! Che tu muoia. Beh, questo non accadrà. Tak quindi čup, perché non cerchiamo delle alternative? No jasně, obcházej se mě. O, nechtěl bych. Tak myslím, že víte, kde je tady šéf, jo. Proto já na kody nechodím. Tak. Je to nebezpečný tady chodit. Takhle hloupě pěšky. No a koukaj správně, nahoru musíme, no. Tak. OK. Co dál? Kudy? Já vůbec nevím. No tohle on neskočí. Cože, on to jednou přeskočil? Jako vážně? Ecil, ty mě jenom překvapuješ. Chlapa. Tak ukáž se v tomhle. No jo, tak to seš jinej frér. Jsem se asi v tobě zmínil.
Non so, E ho otto di aite adrena. Co to tam je, bleka? Co to je, tam se chci podívat. To mě nedá totiž spát. Co to sakra je? Nezbíraná pírka. Je to bylo pírko. Ježiš, já myslím, že to je. Fermo! Inseguitelo, ragazzi! Tak pojď. Který z vás dřív? Teď jsem se ti to snažil vybrat. Hajzle! Ale tak no tak. Escape. Jo, jo, to bylo přesně ono. Jo, kamení zase po mně házet, no, to zkus. You are at home, man. Kde sakra může bejt? Ezio auditore, che cosa ci fai qui a quest'ora? Io non... Aspetta, prendi fiato, riordina i pensieri. Hanno arrestato mio padre e i miei fratelli. Questo è per voi. Ah... Ora capisco. C'è stato un malinteso, Ezio. Rimedierò a tutto domani. Come? I documenti che mi hai portato contengono prove di una congiura contro la tua famiglia e contro la città. Presenterò questi scritti domattina all'udienza e saranno liberati. Vi ringrazio, signore. Di nulla, figlio mio. Hai bisogno di un posto sicuro. Sei il benvenuto. No, grazie. Ci incontreremo in piazza. Sta tranquillo, Ezio. Andrà tutto per il meglio. E se myslíte, že to bude v pořádku, tak jo. Utíkej, Ezio! Byly získány roby Hašašínu. Hašašínu, dámy a pánové. Protože Hašašíni... Teď se to i blbě vyslovuje, proč jako... Nepochopím to asi nikdy. No jo. Tohle fakt asi nikdy nepochopím, proč... Hašašíni. Jo, asasíni, to ještě beru, to se dá ještě vyslovit. Hašašíni. Ne. Prostě a jednoduše ne. A já chci ty bodáky, co vyjíždějí z kapes a z rukávu a... Ty taky pistole a... Já toho chci! Já už se úplně těším, až se setkám s Da Vinčím, to je úplně nejvíc frér tady v tom. A pak lítat na rogálu. To bude úplně bomba. Tak kde je to náměstí? To je doba, než tam člověk doběhne. Já jsem tady, jestli jsem někoho viděl nahoře. Neviděl? Tak jsem asi slepil. Tak jo! To čumí, co mnichu? Tam letající ptiška! Uněte, pozor! Teď to přijde. Hej. Jasný, koukám na video a kdo si mě nevšimne, samozřejmě, že policajti. Voi e i vostri complici siete stati accusati di tradimento. Avete delle prove da presentare a vostra discolpa? Sì, i documenti che vi sono stati consegnati la notte scorsa. Temo di non sapere nulla di tali documenti. Sta mentendo! Devo avvicinarmi. In assenza di qualunque prova contraria alle accuse, mi vedo costretto a dichiararvi
Voi e i vostri collaboratori verrete pertanto condannati a morte. Sei tu il traditore, Umberto, sei uno di loro. Oggi potrai anche toglierci la vita, ma avremo la tua in cambio, lo giuro, noi ti... Padre! Padre! Laggiù! Prendete il ragazzo, è uno di loro. Ti ucciderò per ciò che hai fatto. Guardie, arrestatelo. Tacchio. Oh, tohodlané. Uccidetelo. Ti conviene scappare, ragazzo. Svelto. Eccolo, lì. Cosa? Kurea, se vorrei utícat. Oni po mně budou házet kamení, oni to jsou pěkný svině. Že by už házeli. Levatevi di mezzo, muoversi! Tak kudy utíct. Snažím se vybrat nějakou jednoduchou cestu, ale žádná mě nenapadá. Poslední nažiju vyhrává. Tuhle chvíli být asi jen tak asi nejsem rád, že jsem naživu. Sekce 1 dokončená. Juhu! A jsem schovaný. Yes! Och, jako že s tím nesouhlasíš. A je strašně podobný Desmondovi, to udělali úplně superové. Tím je podobný strašně. Tak, kde se nacházím teďka? To je furt Florence, ne? A jo, ho una piccola richiesta per te. Ho identificato alcuni strani segni che appaiono nell'Italia del Rinascimento. Non so a che cosa servono, ma vorrei che mi aiutassi a scoprirlo. Rebecca ha indicato la loro posizione approssimata nel database con un'icona a forma di occhio e li ha fatti anche brillare. Facci attenzione. Serezio, grazie a Dio. Vi ho cercato dappertutto. Io non sono riuscito a fermarli, Annetta. Ci ho provato, lo giuro, ma c'erano tante di quelle guardie. Vi prego, venite con me. Bisogna che vi togliate dalla strada. E mia madre e mia sorella? Sono in salvo. Vi conduco da loro. No, è pericoloso muoverci insieme. Dimmi dove devo andare, ci vedremo lì. Da mia sorella, appena a nord del Duomo. Vado subito. Teď neřekla ani adresu. Třeba poslání 4 nebo něco takového. A nevidí nic. Jsem byl schovaný. Teď to je tolik. Tohle je můj bývalý barák. No jo. Dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky, komentáře, odběry, navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa, a ještě abych nezapomněl, tak každou středu budu mít live streamy, odkaz najdete také v popisku videa. To je z mé strany vše a u dalšího dílu, čiii!